Zdravím všechny v Daily Challenge. Mrkneme se prvně, kde je Madame Nazar. A tu dneska můžete najít tady kousek pod Valentinem, pod Kalibansí, v těchto místech. A pak co tady máme za dailies? Takže prodat jeden zvířecí zub, to si ukážeme, jinak zuby můžete získat ze zvířat tím, že je stahujete. Pak zabít 20 zvířat, tak to je jednoduchý challenge, akorát, že jich tam hodně k zabití těch zvířat. A bude se tam počítat i nějaký to zvíře na zub, i ten hawk. Takže můžete najít jestřába, neboli hawka, to si ukážeme za chvíli. Za chvíli na mapě. Tak ve Freedom Eventu máte zabít 3 hráče, tady Petrem, takže to musí být Freedom Event, který je na PvP zaměřený, je to třeba Colded Hand, Railroad Baron, Fool's Gold a King of the Castle. Tak další je zabít 3 hráče vrhacíma zbraněma, ale v showdownu. Showdown můžete spustit z Quick Join menu a počítá se tam třeba i mezi vrhací zbraně teďka. Když to upřesním, tak se počítá třeba tomahawk, vrhací nože, ale i dynamit. Tak splnit pose race, takže závod pose. To většinou spočívá v tom, že si dáte někam waypoint na mapě, tak si nedávajte nějak moc daleko, abyste nejeli přes celou mapu. A potom vlastně dáte pose versus a tam vyberete závod. Poslední 10 přeskoků, to můžete přes nějaký šutry, přes nějaký brány a tak podobně, to si ukážeme. A teď teda, kde se dají získat jestřáby, tak nejlepší je asi tady pod Armadilem a Don Julio, pod tím jezerem. Potom tady spíš vlevo od Tumbleweedu. Pod ním taky samozřejmě, ale hlavně tady vlevo od něj. Tak. Takže už máme první zvířata. Konečně po něm. A teďka dobrý, že je měsíc Fast Travelu zadarmo, takže můžete Fast Travelovat kam jen chcete. Tak zkusíme teďka přejet. Tak se to bude sbírat dobře.
Tady z toho máme hnedka několik zabití. Tady by mohl sedět na nějaký ty skále. Je střáv. Tady máme zase pár přírůstků. Všechny. Máme je všechny, je to dobrý. A toho jestřába tady teda bohužel nevidím. Zkusíme to ještě víc dolů. A možná to ani nepůjde tady.
Ale tady už jsme splnili první ty přeskoky. A je tady jestřáb. Ne, to si dělá srandu, kam letíš, mate? To je potvora jedna. A tak jednoho tady mám, to je super. Stačí to bohatě. Takže o toho zvířat mám 15 do 20, takže to taky splníme. A ještě ty přeskoky. Prodej vlastně u Gase nebo u Butchera. Tak jak chce to podnout někam, kde je Butcher nebo Gás blízko. Asi to tam mluví. On možná Gaz bere jenom kožešiny a Butcher bere právě tady ty jako různé zbytky po těch zvířatech, jako jsou zuby, drápy a podobně. Taková nejjednodušší věc jsou aligátoří zuby. Tady jsou nejjednodušší k nalezení, že v Lemoinu je aligátorů spousta. Tady uděláme ty přeskoky a vlastně možná rovnou i ty. Tak. Je, tady zrovna nic nevidím.
Takže mu dělat ty přeskoky a třeba se tam objeví další hejno ptáků. Tak, už máme hotovo. Skoky jsou hotové, ale ptáky tu žádný nevidím. Je to obří, tak letadlo malý. Takže i ptáci jsou splnění. Tím pádem se tady rozloučíme. Já vám děkuji za sledování. Mějte se pěkně. Zase příště. Čau.